No, po czym? No ukaż jak hezky tancuješ. No, Bobinku, tady, pojď. Co? No. Bobiši, hezky tancuješ. No, ukáž. No, co tam máš? Co jsi tam schoval? No, Bubánku. No, co? Ukaž pořádně. No, jak tancuješ? No, co? No, co tam máš? Co tam je? Kočička je tam schovaná? Nebo co? No, Bobinku, ukáž. Ty jsi vůl.